zdravá skupina Sasky, se mnou Dario. Čus! A zahrajeme se miniálně na serveru Craplay.cz na Minecraftu a podívám se, jestli natáčím a... jo, natáčím, takže to super. Wow. A zahrajeme si, jak už jsem říkal, nebo nevím, jestli jsem to říkal, ale zahrajeme se miniány a bude different map, což nevím, co je. Je to něco nového tady přidaného na Craplay, možná se bude hlasovat znova. Nevím, ale different map, možná random map, ne? Jakože tady jsou celkem na nic mapy, tak... Jo, a je to Mountains. Jsem v pohodě. Takže jo. Takže komu se nelíbí tam ty mapy, tak se může zvolit jiný. Hej, to se mi začíná líbit. Je taky. A jinak, jak jsem řekl, bude asi vycházet video každý den. Uvidíme, jak to bude. Může natočit Counter-Strike, Global Offensive, Matchmaking nebo na PvPru, jak budete chtít. A tak. Jo. Nějak tak. A já asi budu těšit goldy, nevím jak ty. Já asi taky. OK. Jen bych chtěl dodat, že mám nový sluchátka a mikrák. Takže ho slyšíte podle mě určitě líp, než co jste byli na tom streamu, tak určitě víte, jak jste slyšeli Daria. Tak pokud tohle vydám, tak uvidíte, jak prostě pak si to puste, jo. A podle mě je to strašný rozdíl. Nevím, jak to bude slyšet v tom videu, ale tady prostě zní líp jako v reálu. On měl předtím šunty od Erveda za 5 kilo. To neříkej, kámo. Ne, úplně šunty ne, jen takový pološunty. Jako používal jsem to dlouho. Abych zase neurazil člověka zvaného Vervin, který hraje pořád na PS4 a odmítl naše... pozvání na stream. Jo. Všichni do komentáře Ervin je kid na PS4. Povinně. To je nějaký Kuproslav, tady píše hovadiny. A jako, jak vidíte, máme oba dva úplně nádherný skiny. Jo. Všichni máme prostě takový beautiful skiny. Ale asi si ty videa přetočím, protože ty pak asi nebudeš moc, že jo? Ty někam jedeš na víkend, nebo něco. Jo. No, takže si nějaký ty videa s tebou přetočím, abyste jenom tak věděli. Takže hodně videí vyjde dneska, teda natočíme dneska, aspoň teda doufám. Můžeme ještě natočit ještě Rocket League. O tak. Všechno. Jo. Všechno, co hrajem. Dřív jsme se zaměřovali spíš na ten Minecraft, jak hrajeme víc her, jako. Jo. Jako teďka se taky zaměřujeme trochu na ten Minecraft, ale ne už tak moc. No, jako, my nejsme taky, jakoby, my jsme teďka, ten stream, my jsme strašně dlouho nehráli Minecraft, tak měsíc jsem já upřímně nehrál, tak jsem si chtěl zahrát, no. No, jako, na ten Minecraft jako baví, no, když nepotkáte prostě na té miniany hackera, tak je to prostě v pohodě, jo. Takže tak. Jo. Já jdu enchantu krumpáč, já nevím, jestli platí tady pořád to, že Efficient 2 to, já nevím. Jo. Jo, asi jo. Funguje to, ale musíš na 30. Nice. Ne, dobrý, mám to, mám Nice. Efficient 2, Unbreaking 3 a Forge, já jsem úplně zapomněl na ty názvy. Půjdeme na bose? Tady je ten boss nebezpečnější než na... Právě, jak jsme hráli na streamu, no. Včera se teda ta hra povedla hodně. Už těžíš? Jo, dávno. Už mám 23 levelů. Aha. Ta hra se nám včera fakt povedla hodně dobře, no. To jsme ani nemuseli dělat prostě Strange Rush a všechny jsme vyrašovali, no. No jako abych si ho klidně dál, ale už to bylo prostě zbytečný. No právě, když tam byl jeden tým a navíc strašně oslabený. Jinak já si rychle slumím zvuky, protože mě to strašně řve do sluchátek. Hovno. Music and sound. A se dám za chvíli jiný, možná i resource pack, nevím. Aha. Co je? Too many packets. Díky, no. Díky Craplay. Cože za co? Nevím. A tam máš jako ban? Ne, jenom kick. Jo, to je v pohodě. Tě budu hlídat. Jsi říkal, že slyším zombíka, jo. Ach jo, mě se na ty golden nechce chodit znova.
Takže takový menší fail, ale faily musí být. 12. Já už jsem tady. Mám všechny věci, pohoda. Ale nevím, co znamená too many pickets, what the fuck? Slomil jsem si to. Jo, slomil 36, to stačí. Už mě to cinkání nebude hřvat tak do ucha. A vám samozřejmě. Do uší. Ne, asi do očí. Kolik máš levelů jen tak? 27 skoro. Jo, já taky. No, teďka mám 27. Já se těším do 36, potom si vemu krumpáč meč, luk a jdu enchantovat. Já do 30, protože Mhm. mně to přijde hrozně zdlouhavý. No, právě. Ale potom, jak budeš mít tu F4, jestli teda budeš mít, což já si chci rozhodně udělat F4, tak to bude prostě easy potom, že jo. To prostě budeš běhat a budeš si připadat jako pán. No, nevím. No jako Erwin by se jako pán nepřipadal, protože nemá mužské přirození, ale tak k tomu se vrátíme jindy. Jo. A A to je vedlejší. jo, To ví sorry, každý už. no jako to ví každý, stačí se jenom na něho podívat. No. Kolik je času, prosím tě, já tam mám tu minimapu. Já, 2 minuty, takže bychom už mohli za chvíli jít. Ok. Za minutu a půl třeba. Dario, stom se tam ty mimozemšťany. Jo. Sedni! Sedni mimozemšťané. Počkej, já si někam já někam odejdu na chvíli, jo? Pardon, Ok. omlouvám se. Co děláš? Jdi ven. Vypadni. Můžeš tady hafat. Už mě někdo nezabije. A ven. Jsi volný. Ups. Jak tam mrtl těma dveřmama, nebo něco mu tam spadlo. Jo, obě dvě. Já jsem mrdl dveřma a spadlo mi klíč na zem. Z dveří. Ještě lepší. Takže jo. Já už mám skoro Je- 36. No vidíš. Cože takhle? Takhle brzo. Už normálně hacky. Já mám hacky jako skříň. No kapa. Teďka by byl fail, kdybych si sklouznul po tom ledě a zamířil bych si to rovnou do voidu. To bych šel asi už na jiný mene, ne? No, ne, to by ještě nějak šlo, možná by to bylo vyvedený. Já úplně vidím to naše menu, my vždycky hrajeme a nějak to posere jeden z nás, nebo Jo no, a potom to zase musíme. znova. Punch 2, no jenom Punch 2, wow. To jsem teda dostal na dílku. Sharpne 4, ne, sníže Sharpne 4, prosím tě. Sharpne 4, moc fajné. Hej, musíme rychle, 18 sekund. Nice. Tak Jo, jdem už jdu. rychle. Tak ale nemám četlej meč, jenom Punch 2, což se bude hodit. Jo, boss je k pravo. Už je tady nějaký shadow. Víš co, já tam nepůjdu, protože já to nestíhám. No, stíháš. Jsme Nes- tady dva, aspoň bys mi pomohl vyžrat. Ne, já nestíhám. Já jdu těžit ještě goldy, protože já mám jenom Sharpne 4 a to je všechno, co mám takhle na dobrýho. A já nemám nic dobrýho. A potom mám ještě look, power 3, punch 1, breaking 3, flame 1. Jako není to zase tak strašný, ale nemám šipy. A pak mám ještě samozřejmě smite 4, knowback 2, fire aspect 2, takže to se pak k konci spojím. Abych měl fire aspect 2, sharpness 4 a knowback 2. Wow. Takže já se potřebuju, hele, já si dám zase znova těch 36 levelů, seru na to. Chce to dobrý look. Chce to prostě infinity na ten look, jinak to prostě nejde. Kubo, mám helmu, můžu si ji nechat. Jo, jestli chceš. Tak dík moc. Ach jo. Já jsem zvyklý prostě dropovat to. Itemy Gčkem, ne? Tak teďka jsem tady klikal jako Gčko v tom Minecraftu. Jako kokot, a protože jsem se divil, proč to nejde.
Já rád těžím cobblestone, paláty a redstone. Ty bych chtěl, abych šel s ním na Strangerách. Napsal K, co ti myslel, Kubo? Jsi ten češtinář. K znamená jako ok. Jo. No, moc to není čeština, tak nevadí. To je jenom. To je Dobro. das nicht ruština. To je suka pliť. Ty bych se ptá, jestli se nespal. Asi what? Tady jsou dva shadowové. Já mám nějak vyplay chat, nevím proč. Jako vidím chat, ale nemůžu do něho psát. A cannot send chat message. To můžou Ježiši, Kubo, co se stalo zase? Já jsem chtěl jít do settingu, ale místo toho jsem dal disconnect. Tak druhý fail v tomhle videu. Wow, dobře, Kubo. I am the profík. I am the profík, man. Hej kámo, my jsme vlastně v tom týmu 3 nebo 4. Wow, ta miniony je plná. To bude rychlá hra. Jo, už jsem tady. No zrovna jsem v basece. Easy. Potřebuji ještě rozhodně 2 luky. Ne. Počkej, tak to bude taková blbá hra. Škoda. Uvidíme, zkusíme natočit druhou, a pokud by se tam nevyvedla, tak vydám tuhle, no. Uvidíme. Chceš Infinity navíc? Jo, klidně. Já si spojím věci. Já těžíš gravel. Já rád těžím polystone, palátky a redstone. Nebuď sprostej. Já nejsem sprostý. Já říkám jenom můj přírodní jazyk. Palátinu. Jo. Už to mám. Chceš tu ten... Já chci. Já. Máš to tady. Na spawnu. Kde? Na spawnu někde, co tam leží. Co když to ukradne? Jo, dobrý. Please, chci power 4 na luk. Já mám power 3, mě to stačí. Power 4 punch 2. Nice. A na match looting 3, nevím jestli to mám brát. Zkusím to rushnu to. Sharpness 3, fire aspect 2, looting 3. Tak to je dobrý. To je nice. To je hodně dobrý. Rushby guys, rushby. Tak to jdem ukončit tu hru, ne? Jo, Není jako, to hele, můžem. Nejkratší hra v historii, no jestli to nepojeděla. Jumper. Jo, Ježiš, Kubo, vyslovuj normálně, ne? Dobře. Jump Bost. Co? Dobře, A- ty. Čau, Shadov XX. Tak ode mě zabít, jdem všechny zničit jak hady. Nevím, co to má za mě. Jdu na střed. Tak já jdu taky. Žlutej ze strany. I help you. Zamluvám se jeho luk. Proč? Protože Neubírá moc. Ale co víš, třeba s ním neumí. Jo, já ho trefil. Já se musím dohealovat, já se musím nažrat. Jdem, pojď. Wow, já jsem omylem použil špatný boost. Pojď mi rašnout. Nepoužívej možná- teďka jump boost. Jeden jde dolů. Tak Serem na něho. Pojď. Pojď ještě jednou, pojď. Už zalezl za roh. Toho vyhantíme, Dario. Já ho tak jednou trefil. Další. Ty vole, tak to už netrefil. Jo, trefil. Jdeme zpátky k ním. Já jsem jim dožral, já mám strašně málo. Hej, jdem z goldu. Jo, jdem. Tak jo, tak pojď. Počkej, tady je boss.
tam, vidíš ho nahoře? Jaký boss? Vidíš ho nahoře? Aha. Ok, tak jo. Počkej, já tady On je- vyhloubím díru. Hej, já zkusím rašnout tam ty žlutý. On se totiž hnedka tady na gold, ne, on jsou pod goldem. Já tě zatím budu hlídat trošku. I want to cover you. Jo, mám ho, Ty- Typci si postavili beacon, vážně. zničím ho, ukradni jim ho! Já střílím už. Já zatím zabil bossa. Tak jo, počkej, tak já jdu pro loot aspoň. Ne, já chci loot. Tak já ho chci zabít. Ok. Musíš si něco vybrat. Máš to tam. Jdem rašnout žlutý, pojď. Evenbow, to si pak spojím. Čekám tě u goldu, jo? Na goldech. No, jsi tady už, tak to seš rychlej. No, jump boost. Hele, počkej. Ptám se tě, co padlo. Pojď, skočíme tam? Mně padl Evenbow. No a vím, ptá se tě týpek. Já nemůžu psat do chatu, Jsem tady. říkám. Aha jo, Joši, díky. skočíme tam. Pojď, Mám beacon. pojď mi pomoct s ním. Kámo. Pojď, drhej. Já uhořel? Ne, on mě zabil ze zadu, že? Mám to všechno, zdrhám. Kolik jich zabil? 2. Aha. Zdrhl jsi? Jo, mám to všechno. Kde seš? Aha, myslím, že portálem. Ne. Na portál jsem neměl koule. Tak tady jsem. Rychle, rychle, rychle. No pomoz mi, rychle, rychle. Hážu všechno, co mám, jo. Wow, jo, to je můj meč. Pozor, oni nás střílej. Kámo, já mám málo! Dobrý aimbotář, dobrý. Zdrej, Zdrhám. tady jsou červení, já nemám šípy, cože? Počkej, tady jsou červení? No, Ne, nejsou. hej, ty červení se mnou mírujou. Tady nějaký týpek. Hej, oni jsou se mnou mír. Nechte ho, nechte. Potřebuju 25 levelů, to si jdu natěžit, hoši. To si jdu natěžit na emeraldech. A pak budu mít OP luk. A ten jeden po mně střílí. Já jsem týpkovi dal věci. Jako já ho Si- nechám, pokud on nezautočí na mě. Jo, však jo. Oni už jsou dia? Jsou, že? Jo. Já na dia seru. Nebo já tam půjdu, ale až si spojím ten luk. Já mám zabít toho týpka, nevím. Kubo, mám Mám ho to, zabít? mám to udělat za tebe? Ale Ne, ne, klid- uvidíme. Takže já jsem dal šarpné 4, jo, víš. Já jsem se prostě vybordelář. Ten jeden od nich je zabil. Měli bychom pročistit červený linie. Červený palínie. Hele, já jdu na med. Se jich bojím trošku. Jde mi zabít teďka, pojď. Ne, Tak jo, tak ser jdem. na ně. Pojď je zabít, oni mají Sharp 4, oni budou nebezpeční, pojď. Já i když tak to vykillím. Tak jo, tak já jdu rašnout do mid, no. Žlutý. Ale nažen toho žlutýho, já jsem u něho. To, Já ho zabijím už. dáš ho? Nedám, protože mi zdrhá. Kam zdrháš, ty cigán? Jdu ho obejít. Ale moje věci, jo? Jo, už ho mám. Nice. Sharpness 3. No, já budu mít Sharpness 4. Dia měl 16. Tak to máš skoro na full. Vlastně máš? Ne, nemáš. Nemám. Chybí ti.
Já ho jdu vyřešit, jo. Ne, jsi ho vyžrál. Já ti pomůžu aj natížit goldy. No, A ještě to nemusí, vypadá to zatím vyvedeně. No já mám 22, tak já si vytěším ještě ten jeden diamant a nechám tě tady. Já mám full už. Fakt, tak jdem. Počkej, já chci zabít toho týpka. Já bych chtěl zabít červený. Já se jich bojím trošku, toho jeho Sharp 4, on má lepší meč než já totiž. Chápu. Tak jo, že to je týpek z našeho týmu, tak Máš krafťák? jasné. Tak polož. Já budu hlídat minemapu. A já mám pro tebe dia. Já mám full. Okay, tak já mu hodím. Let it go. Nás to Hej, jdem zabít toho červeného. Ne. Nech Co ho. chceš dělat? Já Když- se ho bojím. Ne, když je mír, tak je mír. Co On ti mi dal hodil? On mi dal King's Crow. Lol. Jo, sorry. Mi dal King's Crow, já ti udám potom. Ok, dík. Je. Nebo mám mu vrátit? Jo, asi mu vrát. Napíším, že jdem raš na žlutý. Prdele. Jdem na žlutý, pojď. Jo, jdem. A přitom ho omylem zabijem, ne? Ne. Jak vidím, tak asi, když mi dal tu King's Crow, tak asi je hodnej. Aha. Asi hodně. Jau. Ok, Greenka je zničil, takže až se budu vracet, tak je my zabijem. Já hlídám... Kde jsou? Aha, já jsem se splet. Tady je full diák. Zničte tu svinu. On zdrhá ještě s iroňákem. Okay, nich je hodně. Kámo, potřebuju pomoc. Jdu ti helpnout. Pojď zabít. Jednou jsem ho hitnul. Skoro po druhé. Já mám strach, že trefím toho mýho červenýho. Hej, jdeme poničit, oni drhají, jdeme poničit. Jo, jdem. Já už jsem je trošku poničil. A to je dobrý, že jsme takhle tým. Já mám teďka lagy, Kubo. Já mám 300 pin. 200. Pojď poničit. It's a let it go. Pojďte jdem, já už to rašu. Ok. Já tady... Ale nemám moc dobrý tohle. Hoš, Dario, help. Dole. Kde jsi? Dole. Já jdu za tebou, ten kde jsi? full diák zdrhl. Ne, on ho už týpek zabil, nice. Tak pojď, jdem Já chci levely. Ježiši, vy tamujete to nejfér. A to není fér. Mne ty... It's let it go. On mě ho vyžrál, lajzo. Já u mě hituje právě. Týpka jsem tady vyzabil. Shadow Pulse dám tým. Hej, jdeme zničit rychle. Pojď Kubo, pomoz mi, ser na ně. Ne, chci XP. I do nothing. Jo, dobrý, to je náš. A červenej. Sorry.
Jejda, já ho milou zabil do červený, já mu dal pár facek. Já jsem toho týpka omylem zabil, pak mu dám všechny věci. Ale ne, už mu je nedávej, už jsme jenom my dva. Kam já umřu? Ne, Dario mě zbil! Jo, já ho vidím, já ho jdu zabít. Kamo, zab ho! Ty vole, jsem měl 40 levelů nebo kolik? Aha, on má Apple. Já jsem nesmil zdrhnout. Má Apple? Ne, nemá. Neměl by mít. Teď se Apple nedá získat. Jo, vlastně, daj, v shopu. Aha, ještě není shop. Kde? Počkej, kde je? Tady, nahoře. Tady, pojď za mnou. Ne, to je... Jo, já Tam jsem si ho nahoře. spletl, protože to prostě není... Tak jo, jdete mi pomoct, hoši. Trošku, musíš Už ho nějak ne. zkusit, Už zdrhá. musím nažrat. Kde? Mám šarde 4. Teďka skočil zase dolů. Mrtka skrtka. Tady Počkej, je. já... Máš 4 HPčka, kámo. Do prdele, já se tam nemůžu dostat! No. Skurvený jumper. Neříkej, že mi zdrhne. Kde? Co tady zastavil? Jau, co to má? Dario, za- sdělej, zabij ho! Je dole. No, super. Já mám plnej ten. Co se říká? Dankeschön. Jo. Tam rychle Jest- běžím. Jo. Já se zatím zkusím najít nějaký lepší meč trošku, mám šát trojku, no. Bacha, jde tam kožiňáč, ne, šedou. Ne, je tady full diák. Já Dobrý, jdu pro ty, zabij ho. já jdu pro ty věci. Je tam ten koženáč, já ho musím zabít. Ne, on to háže. Počkej, On umře, meč. ne? Dej mi na to. Počkej, nemáš mou Sharpness 4 Far 2 a můj Power 4, prostě všechny enchanty Power 4 a tak. Power 4, Punch 2, Infinity 1? Flame Ne, 1. tenhle. Tady je Sharpness 4 nějaká. Jo. A ještě možná... Tady. Už jsem ti to dám. Jdem na červený, rašujeme. Nice, mám Jdeme všechno. zničit prostě. Dobrý, tohle video není tak zbytečný. Jo, tohle je celkem v pohodě. Takže let it go. Tohle video je celkem dost povedený. Hej, já nemůžu získat sheep. Tak jdem. A jako můžeme zatím přemýšlet, co předtočíme. Já bych možná předtočil Get Down. Já už, jo, jdem, přetočíme ho. Tak jo, já jedu poničit. Můžeme si dát tady nějaký XPčka. Nemáme stránčky, to je na nic. No a co? Ne, trošku je pozabijíme. Jako jo, budeme je tam rechtit na spawnu, ale jaká je to na nic. Nemáme stránčky. Já no. vím. Týpek mě ožral. Ty vole, vážně ten Vares, nebo prostě ten týpek vylezl do paučiminy za mnou, ale já mu nemůžu ničit. Ježiš, uhni. Vares máku, on se už odpojil, chudák. Já ho nechtěl urazit. No to je zbytečný, už to těžme. Všichni, pojďte. Fuck, ten zvuk ve sluchátkách. Jo, můj Nexus. Tak jo. Dario? No, Jo, dobrý, ty jsi měl mutlej mikrák.
Tak jo, Jo. doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr, pozitivní komentář a já se vás budu těšit do dalšího videa a zatím čus! Čus.